startu Michaela Šifrinová. Ze 76 vítězství ve světovém poháru jich 14 přišlo v obřím slalomu. V roce 2022 Šifrinová obří slalom ještě nevyhrála. I když si nemyslím, že Michaela Šifrinová dělá nějaké zásadní chyby, a že i ona sama přesně ví. Lásku k obřímu slalomu a v sestriéry rozhodně nenašla, je až třetí. Porazila sice Laru Gutovou Behrámiovou.